Psal se rok 2025 a maturanty ze třídy 4. A čekala poslední záludná zkouška před maturitou. Nepatřili mezi nejostřejší tužky v penále a proto se učitelé gymnázia báli je vypustit do světa. Vymysleli si na ně záludný plán. To, co ale naši hrdinové ztratili v inteligenci, nahrazuje jejich schopnost si dojít za svým cílem. Musíme najít způsob, jak je zničit. Ale jak? Za celé 4 roky jsme to nedokázali. Co je takhle potrápit cyklový letem na vrhny? To ne. Fyzičku mají dobrou, ale fyziku moc ne. To ne, ale jejich slabostí jsou testy a zkoušení. Tak co kdybychom je pořádně prozkoušeli? Jo! Musíme připravit test, který zničí jejich vůli. Učitelé si byli jisti, že jejich test, který má zničit vůli studentů, potopí celý gang. Ale opak bylo pravdou. Maturanti moc dobře věděli, že dnešek patří jim. Víš, jako co tady děláš, já jenom prohlídám. Klíče, viď? No dobře, no, tak to je úžasné teda. Když myslíš, nevím, tak třeba projde. No, zvládli to blbci. To je zvláštní. To je přímo skandál. To je přímo zapeklité. Takhle nemůžou jít k maturitě. Tohle nemůžeme vypustit do světa. No, kdo pak ten test dělal? No já, ale... Počkej. Tak, teď je to teprve zapeklité. Zvládli jsme to. Absolutně jsme jim to nedali. Stejně neměli. Myslím si, že to zvládli. To jsme jim zapomněli. Dnešní test nás nezastavil a ani maturita nás nezastaví.
Tak to s námi přijďte oslavit 1. a 2. do Merkuru na náš maturitní ples. Těšíme se na vás. Rozpůjte brýle. Dneska mi vůbec nechutnal oběd. Počkej. Teď je teprve zapeklité. Jedem. Sračka! No můžeš.